Esto, próxima. Hop. Sopla, hop. Dobrý večer. Po chvilce s aerobikem vám přinášíme informace o nejzajímavějších událostech, které přinesl tento den. Ale nejprve stručný přehled zpráv. Trojnásobná vražda se odehrála na Kolínsku. K sérii loupežných přepadení došlo na jihu Čech. Z Plzně máme hlášeno jedno záhadné znásilnění. Neznámá mrtvola byla nalezena na Václavském náměstí. Na louce poblíže Liberce vykvetly první sněženky. Pražský taxikář zmlátil cizince, protože chtěl jet jenom za roh. Policie dnes vydala prohlášení, že kriminalita klesá. A nyní ke zprávám podrobněji. Na opuštěném místě v horní polovině Václavského náměstí byla dnes nalezena mrtvola neznámé ženy. Náš štáb byl jako vždy na místě činu první. Uvidíme, až se nám náš zpravodaj přihlásí. Hlásím se vám z místa, kde se odehrála běžná brutální vražda. Tato situace naštěstí nijak neohrozila provoz, takže dopravní situace je nadále na stupni číslo 3. Jsou nějaké dotazy ze studia? Samozřejmě, zdravíme tě, Jaroslave, na Václavském náměstí. Řekni, ohrozila tahle ta událost nějak plynulost silničního provozu na magistrále? Ne, stupeň silničního provozu je na stupni číslo 3, jak už jsem říkal, ale blíží se ke 4. Aha, takže motoristi, pozor. Jsou ještě nějaké dotazy ze studia? Ano, samozřejmě. Jaroušku, řekni nám, když už jsi tam, našel se vůbec nějaký svědek tohoto brutálního přestupku? Ano, já jsem se poptával kolem jdoucích, jestli si nevšimli něčeho podezřelého a přihlásil se nám svědek. Tak vy jste celý ten zločin viděl, jste tedy svědek. Ano, ale dajte, panko, na cigárka, dajte. Dajte, aspoň korunu, takže. Děkuji, panko. Takže teď jste tedy korunní svědek. Ano. Řekněte nám, jak se to všechno seběhlo. No tak nechtěla dát na cigárko, tož co s ňou, s děvuchou. Víte, jak se to hovorí, ne? Nedáš, dostaneš. Takže nikoli svědka, ale přímo pachatele máme u mikrofonu. Prosím vás, jak daleko je s vyšetřováním policie? Strašně daleko. Strašně tak daleko, že jich tu zatím vidět nebylo. Aha, asi všichni pracují, můžete jít. Ano. Pracují na té zprávě, že kriminalita klesá. O celém případu vás budeme průběžně i nadále informovat. Jarda Uhlíř, televize Šaráda. Do Chebu byla vyslána zvláštní inspekce ministerstva vnitra, aby na místě přezkoumala, zdali jsou zde podmínky pro vykonávání prostituce legitimní. Skupina chebských dívek neprodleně v rámci urychlení inspekce nabídla komisi své služby a ta je po krátké úvaze a dlouhé předehře nakonec přijala. O průběhu těchto orgií vás budeme i nadále informovat. Z Plzně se nám přihlásil náš stálý zpravodaj, aby nám poskytl informace o znásilnění 80-leté Boženy K. 18-letým Oldřichem H. Náš štáb byl jako vždy opět na místě. Ano, hlásím se vám a rovnou mohu říct, že podle sdělení policie jsou okolnosti tohoto znásilnění zatím velice nejasné, neboť se dosud nepodařilo prokázat, kdo koho vlastně znásilnil. Vyšetřování navíc komplikuje skutečnost, že z tohoto znásilnění se postupem času vyvinul docela hezký, něžný, citový vztah a dokonce není vyloučeno, že skončí svatbou. Podařilo se nám sehnat k mikrofonu lékaře, soudního znalce, který jako první provedl na místě ohledání postižené, případně pachatelky, to pak rozhodne soud. Takže, pane doktore, jaký je v současné době její stav? Její stav je jiný.
Stařenka následkem znásilnění otěhotněla, ale o interrupci nechce ani slyšet. A znáte důvod? Proč? Důvod je patrně ten, že stařenka už prakticky nic neslyší. Aha. My vás budeme samozřejmě o celé kauze i nadále informovat a včas vám sdělíme, jestli babička nakonec skončí ve vazbě nebo v porodnici. Pro televizi Šaráda a další. A teď tedy ke sportu, ale ještě předtím si řekněme, jaké programy dnes na svých obrazovkách uvidíte. Nejprve zhlédnete americký thriller o masovém vrahovi, který byl na kauci propuštěn z vězení. Film se jmenuje Už zase skáču přes kaluže krve. Dále se můžete zúčastnit ekologické diskuze na téma elektrické křeslo. Ano či ne? Ano. A teď tedy slíbený sport. Tak co pak je nového ve sportu, Kájo? No, přestože vím, Jaro, že se o sport příliš nezajímáš. Vůbec se nezajímám. Tohle tě patrně zaujme, protože vím, že se zajímáš naopak o peníze. Velká úplatkářská aféra byla totiž dnes odhalena v našem fotbale, z čehož vyplývá, že všechny dosud odehrané zápasy první fotbalové ligy byly prokazatelně buď prodány, nebo koupeny. Proboha, zůstal v platnosti alespoň nějaký výsledek, Kájo. Ano, podle dobře informovaných zdrojů, které ovšem nechtějí být jmenovány, se nám podařilo zjistit, že zatím zůstává v platnosti pouze 0-0 z 18. září. To údajně nikdo nechtěl, ale nechme se překvapit. Ano, takže alespoň něco. To je, vážení diváci, z dnešního dne všechno. Doufáme, že vás také zaujal svou dramatičností. Jen těch znásilnění by mohlo být více. Ano. Ale ono je to asi tím počasím, které bude i nadále příšerné. Zima, déšť, vichřice. V nižších polohách jsou hlášeny povodně. Nutná bude patrně evakuace dobytka. Ano, takže radši někam odjedeme. No, přátelé, to je v tuto chvíli všechno. Uvidíme, jaké katastrofy nám přinese zítřejší den. Už teď se na ně společně s vámi těšíme, tedy my dva, Jára a Kája. Přátelé, je to samozřejmě zajímavý, ale je to tak. Lidi dneska nejspíš chtějí slyšet samý špatný zprávy, pokud se jich netýkají samozřejmě osobně. Nicméně, jak jste sami viděli, v rytmu doby jsme zahájili i dnešní vydání Šarády. Už jste si taky možná všimli tady z cedulí, že dneska vysíláme za podpory dvou sponzorů, a sice velkoobchodu Progress Service, úctivá poklona, pane Progress, a taky za podpory firmy Romo Fulnek. Děkujem. O, tak... Romo Fulnek, tak dneska se na nás složili Romové. To se ale nemenuje Romo, protože by tam pracovali Romové, proboha. Prosím vás, milí sponzoři, pokud jste přítomní, odpusťte tomuto člověku sníženou chápavost, víte, který prostě ten váš název nepochopil a začíná tady šířit fámy, že snad cikáni začali pracovat. Teď to teda vylepšil. No, koukám, že z těch krizových scénářů se vybabrat, to je strašný. Vidím jedno jediné řešení. Jaký? Hudba. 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 Na kritický situace je hudba jako dělaná. I když sám tomu nevěřím, že proti mordům a lidské nesnášenlivosti zmůže něco jedna obyčejná písnička. Ticho a jen housle, jak to krásně zní. Někdy časy jsou zlé, stesk nás uvězní. Housle s tichem plašej stíny, dík maestro Paganini. Ticho a jen housle, jak to krásně zní. Kytara jde k houslím, to se neruší. Tichou píseň kouzlím míří do duší. Ten, kdo k hudbě vztah má kladný, nepočítá život na dny. Kytara jde k houslím, jak to krásně zní.
Z tónů jsou akordy, z akordů písničky. Kašlete na mordy, zpívejte lidičky, zpívejte lidičky. Písničky. Odemkněte duše, pokuste se nějak. Z dálky už k nám kluše, celý symfoniák. Fagoty, violičela, snad by vás i rozbrečela. Odemkněte duše, pokuste se nějak. Z tónů jsou akordy, z akordů písničky. Kašlete na mordy, zpívejte lidičky, zpívejte lidičky. Písničky. Zpívejte lidičky, zpívejte lidičky. Písničky. Když si to tak promítnu, kolikrát my už jsme tady takhle zpívali a krásně zpívali, jenomže ty naše písničky jsou předem handicapovaný, víte, protože tady vlastně zaznějí vždycky poprvé a přitom je známá věc, že posluchačskou oblibu lze získat až několikerým poslechem, no. No tak to sedeme ještě dvakrát nebo třikrát. Ne, to ne. Od toho jsou právě potom naopak média, jo, rádia a tak, jenomže, to víte, tam se takováhle písnička těžko asi někdy objeví, protože není v angličtině, není ani o sexu, ani o chlastu, takže těžko. Tím spíš je překvapující, že v záplavě toho všeho se dokážou prosadit písničky našich hostů, kteří přijdou, jsou to dva hudebníci, dva písničkáři. Je to překvapující o to víc, že člověk si tak říká, že lidi asi tím pádem tak úplně nezblbli. Ano, oni přijdou za chvíli, táhnou to spolu už několik let a my jsme opravdu velice rádi, že si k nám dneska našli cestu. Jan a František Nedvědovi. Z teplýho hnízda je prout vody zdych, vyšli brzo ráno stihnout den. V tramvajích s nápisem Melboru snít, roztoulanej pěknej den. V nádražím blouděj a hledaj si kout, ahoj, jak se máš, tak dneska kam. To neptáš se na nic, jen tak chci si říct, že zase je ti dobře, fajn. Na kamení prostřed splávu sám si sedl a proti proudu rukou vodu hnal. Je studená, až bolí dlaň, si k puse zved a zvědavý ochutnal. Zahřát se písničkou nádherou hvězd, vyšli brzo ráno stihnout den. Potkat se, zbláznit a po nebi svést, bezstarostně hrát si jen. Na kamení vprostřed splavu sám si sedl a proti proudu rukou vodu hnal. Je studená, až bolí dlaň, cít puse zved a zvědavý ochutnal. Z teplýho hnízda je prout vody zdych, vyšli brzo ráno stihnout den. V tramvajích s nápisem Melboru snít, roztoulanej pěknej den. Roztoulanej pěknej den, roztoulanej pěknej den.
zadlání jednu z tvých řas, do tmy se koukám. Hraju si písničky svý, co jsem ti psal. Je skoro půlnoc a z kostela zvon mi noc připomíná. Půjdu se mít a pozhasí nám, co bude dál. Pod polštář dopisů pár, co poslala zdává. Píšeš, že trávní těstec a ráda mě máš. Je skoro půlnoc a z kostela zvon mi noc připomíná. Půjdu se mej a pozhasí nám, co bude dál. Chtěl jsem to rád, kdy naposled snídal, jsem s tebou ti říct, že už ti nezavolám. Pro jednu pitomou holku, pro pár nocí touhy, podved jsem všechno, čem doma si sníš. Teď je mi to líto. Kolikrát člověk může mít rád, tak opravdu z lásky. Dvakrát či třikrát to ne, i jednou je dost. Je skoro půlnoc a z kostela zvon mi noc připomíná. Půjdu se mejt a pozhasí nám, co bude dál. Chtěl jsem to ráno, kdy naposled snídal, jsem s tebou ti říct, že už ti nezavolám. Pro jednu pitomou holku, pro pár nocí touhy, podved jsem všechno, čem doma si sníš. Teď je mi to líto. Sestřičko, víte, že když tady nikdo není, takže bychom mohli tu bluzičku takhle rozepnout. No? Že bychom spolu mohli tady zbyli, hají, co říkáte, když tady jste dělali? Pane doktore. Cože? Ježiši Kriste. To jste mě ale, sestro, neřekla, že máme plnou čekárnu. Vy máte hlásit tyhle věci. Ježišmarja, to jsou nějaká infekce, nebo co? Klid, klid, jenom si udělám takovou prezenci, víte, aby v tom byl pořádek. Vy jste Oříšek? Ne? Takže čistokrevnej. Vy jste teda Oříšek? Ne. Klid, jako klid, nerozčilujte se, všecky vás máme v počítači, víte? Já jen podle záznamu, že dneska měl přijít Oříšek, víte? Proto se ptám, no. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den, pane Oříšek. Já jsem Koníček. To je jedno. To je jedno, to se všecko spraví, víte? Všecko to dáme do pořádku, jenom si vás najdu v počítači. A vidím to špatně. To je to tak zlý, pane doktore. Ale ne, vidím to bez brýlí špatně, víte? No. Víte, já jsem tady kvůli té transplantaci. Děláte to ještě? No samozřejmě. A dokonce ambulantně. My vám vyměníme, na co si vzpomenete. A to takže na počkání. Víte, jenom holci vás musím najít v počítači, abych věděl, co vlastně vy chcete transplantovat. Moment. Ocásek. Ledviny. Ledviny, pane doktore. Klid. Ledviny. Klid, to se všecko dá do pořádku. Vás mám v počítači, se nemůže počítač splet. Přátelé, pozor. Abyste věděli, o co tu teď vlastně jde. My už jsme tady samozřejmě mockrát, jak si se snažili hledat východiska z programové televizní krize, která je, myslím, s tím asi budete se mnou souhlasit, zcela evidentní. Víte, snažili jsme se tady vždycky tak nějak ukázat cestu. Marně. Marně. A přitom, že jo, co dneska televizní divák nejvíc postrádá? Původní český televizní seriál. Nejsou. Proč nejsou? Se zkuste sami někdy zeptat.
volejte řediteli. A můžete tady českýmu nebo tamhle novýmu? Oba vám řeknou totéž. Takovej seriál totiž dneska stojí nekřesťanský peníze. No tak ať se ženou třeba židovský peníze. Ale jo, co by ne, třeba, že jo? Ono to chce totiž hlavně přemýšlet, víte? Prej sponzoři by eventuálně i dali. Jenomže sponzoři prej za to zase chtějí mít reklamu. Ukážeme názorně, že lze mít hezký televizní seriál k plné spokojenosti jak diváků, tak i sponzorů. Modelově vám tady naznačíme takovou narychlo spíchnutou epizodu takového televizního seriálu, kterou jsme ovšem zasadili do nejoblíbenějšího seriálového prostředí, do zdravotnictví. Sestro Rubáš. Tak ledviny říkáte. No jo, ale koukám, když vy jste si nesehnal žádného dárce. Já? Vy jste říkal, že mi někoho seženete nějakou oběť autonehody nebo tak něco? Jo, my vám ještě máme někoho schánět. Tak si sám někoho přejeďte. Tak snad, máte snad auto, ne? Mám. Jaký teda máte auto? Wartburga. Wartburga? Wartburg. Auto, které neslyšíte. No, tak nic, pane Voříšek, uvolněte se, odložte si. Budeme transplantovat. Dáme to do toho, tady se nám položte. Na to lůžko. Pojďte, pojďte, jak to nezdržujete, teď je plná čekárna, ať se dostane na všecky. Tady se hezky lehněte, uvolněte se, ničeho se nebojte, pracujeme bez skalpelu, to je nemoderní, už se skalpelem. Pracujeme i bezbolestně. Hleďte se, vy jste u všeobecný. Ano. Špatně platí šupáci, špatně platí. Ono by možná, to se můžeme dohodnout, helejte se, pane Vrčíček, ono by možná bylo lepší, kdyby my jsme teďka, když udělali těch úkonů víc najednou, víte, aby se nám to vůbec vyplatilo, že jste se nám tady takhle rozvalil, víte? No, no pane doktore, když, jak říkáte, když to nebolí. Nebolí. No tak mi toho vyměňte radši víc. Helejte se, já budu rád a ať se prohne všeobecná. Samozřejmě, my to naúčtujeme, to není problém, my vám vyměníme. Kde co, víte, ale víte, co je problém, když vy nemáte prostě toho dárce. To je potom těžký. My samozřejmě máme vlastní banku, jaksi životně důležitých orgánů, ale nějaká sláva to nebude. Sestro, přineste banku orgánů. No, ukažte. Jak říkám, pane Voříšek, žádná sláva to nebude, ale... Jako musíte napřed říct, jako... Co byste si tak jako představoval, víte? Srdíčko vynechává. Srdíčko? No. Máme vůbec srdce, sestro? Jenom hovězí. Bral byste hovězí, pane Voříšek? No, jestli, pane doktore, nebudu pak jako zavolat. Ale s tím vy přeci musíte počítat, když jdete na transplantaci. Vy přeci se pak podle té transplantace musíte zařídit všecko, svůj denní režim, životosprávu. Rozumíte, když dostanete hovězí, tak abyste neodešel a hned nám tamhle nenalít nějaký krávě, víte? Pane doktore, pane doktore, víte, co mi dělá starost? Co pak? Hlavně, aby se nezapomnělo na té ledviny, kvůli kterým já tady vlastně jsem, víte? Já to potřebuju, abych mohl zase v klidu chlastat, jo. Víte? Samozřejmě, není problém. Já strašně rád chlastám, ale samozřejmě. Ledviny se najdou. Dobře. A pozor, technika opět nastupuje. Já vám dokonce rovnou můžu říct, ledviny tady máme, to vím, jenom se kouknu do počítače a řeknu vám toho dárce, víte? Ano. Původního majitele. A už to vidím. Neznámý vojín. Neznámý vojín? No. Tak to ne, to já nechci. Jak to? Hlejte se, aby mi při každém státním svátku domů nosili věnce. Ale... Oni prochlastaný budou, ale tohle je ta chyba, víte? Vy zase nemůžete být, prosím vás, tak vybíravej. To víte, jako moc toho tady nemáme. Vaříme z vody. No, já bych řekl, že Vitana vaří za vás. Tak si lehněte, uvolněte se. Já se podívám, kudy to tam nacpeme.
Jo, jo, tady tudy to tam asi všecko ty orgány dáme. Jo, jo, jo. Ježiš. Počkejte, já to zkusím jako... Jo, jo, už to tam cítím. Já to viděl v televizi, to je hezký tohle, no. Teda, řeknu vám, pane doktore, vy máte tak jemný ruce, jak vy to děláte. To je díky tvému novému jaru. A pane doktore, že jsem... Pane doktore, že jsem tak smělej. No. Jak dlouho to bude trvat? Hodinu? Déle. Dvě? Déle. Tři hodiny? Ještě déle. Déle než chutná žvejkačka. Ano, ještě déle. Tak se uvolněte hezky. Tak a začneme transplantovat. Poslyšte, pane Jelínek, nejsem si úplně jistý, jestli všecko já bude... Já nejsem Jelínek, já jsem Koníček. To už je teďka jedno, co jste. Ono po týhle transplantaci vlastně budete od všeho tak trošku něco, víte? Určitě také najdeme něco ze zvěřiny, takže budete... Ne? Tak trochu Jelínek, no. Heleďte se, jak na to koukám. Když už to budeme všecko měnit, co takhle vyměnit i žaludek? Jo, vyměnit. Jo? Žaludek se mi často zvedá. Dobře. Co takhle pohlavní orgán? Mně se často zvedá žaludek. Přátelé, upřímně vám řeknu, taky je mi z toho blbě, víte? Ale my jsme si totiž všimli, že ten drastický humor tak nějak poslední dobou získává na oblibě. Víte, že krev už prosakuje i do legrace a tak holt chceme udržet krok s těma mladejma, víte? My jsme původně, pozor, to vám můžu říct, původně jsme tady chtěli dokonce provést amputaci obou nohou. Dokonce už byla objednaná cirkulárka, ale takovou porci legraci jsme si řekli, to byste asi už patrně neunesli. No. Teda, pane doktore, řeknu vám. No. Já koukám jako blázen, jak ta věda kráčí mílovejma krokama kupředu. Jo. Já jsem, pane doktore, já jsem tak šťastnej, že jsem se toho dožil. No ještě nekřičte, pane Voříšek, ještě nekřičte. Tak se do toho dáme, kde máme kudy. Jo, jo, už tam jsem, tak šup, čím začneme? Tak ten žaludek, ten je myslím dobrý, co? Čuchněte si, chcete ho. Nebo tam přišroubuju a je tam, no. Co jste to chtěl ještě? Ty vojenský ledviny jste chtěl. Máme ledviny? Jo. No to byl voják, teda vám řeknu. Co? A máte ledvinky, chlape teda. A co takhle ještě játra? Co? Vememe játra? Je, pane doktore, mohl byste mě polit tatarkou, to já rád. Máme tatarku no, potom, ale děkuju, pak přijďte ambulantně. Máme tatarku, tak vám to polejeme tatarkou. Tak, hezky, výborně. Šoupnu vám tam jatýrka. Tak, ne, jak na to koukám, víte, pane Voříšek, nevadí vám, že vám tam dáváme furt jenom samý hovězí? Nevadí, hlavně, že budu zdravý. No, takže já myslím, počkejte, no to tam urovnám. Tak, já myslím, že je to hotový všecko. No, hotovo, pane Voříšek, řekněte, jak se cítíte? No teda, jako vyměněnej vám řeknu. Teda, jako vyměněnej, to je, no já teďkon, jo, se skočím nažrat na pastvu, jo. Ano. A kdyby mě potom některá z dam přišla podojit. To byla ale kravina, co? Ale neříkejte, že jste v televizi už neviděli větší. Ale víte, naštěstí, mimo jiné i proto tu tady vždycky máme nějaké ty své hosty, aby vyšinutého diváka, jako jste teďka vy, ti hosté vrátili do těch původních a správných kolejí. A já věřím, že zpěvačka, která právě přichází, to nepochybně zvládne k vaší plné spokojenosti. Paní Marta Kubišová.
každej pád. Tvůj hlas je pro mě opiát, že zní pilnou depeší, co nás naraz potěší. Zdá se mi div, že neklečím, pojď mi to si tě vybrečím a přijď dolů na náš dvůr. Stůj tam jak sám a znavůr, stůj a zpívej mi, kdo má koho rád, já tebe jistě, ty mě snad. Zpívej mi, abych mohla spát. Zpívačku Martu Kubišovou, myslím, netřeba nějak sáhodlouze představovat. Myslím si, že dokonce ani písničku, která tady právě zazněla, jmenuje se Depeše a je to nahrávka z let dávno minulých, ano, že? Ano, z roku 66. Z roku 66. Ale víte, my jsme záměrně chtěli, aby nám Marta Kubišová právě nějakou tu starší písničku tady zaspívala, neboť, a to teďka sama vidíte, naše publikum je věkově širokospektrální. Ano. Jo? Ano. Jsou tady mladí, ale jsou tady i starší, víte? A prostě někteří z nich zkrátka rádi vzpomínáme. Ale já bych tady s váma teďka rád zapředl takový jako nezávazný rozhovor. Ale je mi to tak jako ženantí, víte, takhle tady stojíme, je to tady takový neútulný, že bychom se tady vytvořili takový komornější prostředí, jako že bychom třeba seděli jako u kávy a povídali si. Souhlasíte? Souhlasím. Není problém to zařídit. Rekvizitáři, přineste nám stolek, dvě kafe a dvě židličky, ať tady máme takový... No tak hejbněte sebou těma svýma línejma. Kůžema. Co na nich sedíte. Tak, tady, tak. Nebojte se, tenhle ten prostoj, co oni to nesli, to pak v televizi nebude, víte? Ano, ano. To oni vystřihnou. Dobře. To vystřihnou, takže my plynule navážeme, teďka jako byste skončili tu písničku, rozumíte? Tam teďka oni udělají střih, to oni umějí takhle střihnout, jo? A my plynule navážeme, nechte to na mě. Sedím tu v hezké a příjemné atmosféře se zpěvačkou Martou Kubišovou u kávy. Teda já nevím, jak vy, ale já v tom žádnou kafe nemám. No to já samozřejmě taky ne. Ale to by nikdo nevěděl, kdyby vy jste to neřekla, víte? Tady jde o takovou iluzi, o ten pocit, aby oni si mysleli, že v tom to kafe je, i když ono to v tom v podstatě není, víte? Takže ono je to tady vlastně zas. Co? Že se po člověku chce, aby dělal, že jako něco je a ono to zatím ve skutečnosti není. Ale to já už jsem jednou odmítla. Ne, no tak jako... Až takhle daleko nejdeme, my nechceme, abyste předstíral, to my víme, že jste tak, ježiš, tak jinak, prosím vás, tak nechte tu kamufláž na mě. Dobře. Teda. Jo, já to vemu na sebe, já totiž umím šetřit peníze našich koncesionářů, víte? Takže znova jako střih, jo? Ano. Končí písnička, nebeše,
Já jim to musím označit, ten střih, protože kdyby to nechal na nich, víte, ano, tak ano. Ta vata by tam zůstala, takže... Sedím tu u kávy se zpěvačkou Martou Kubišovou. Trošku hořká, nevím. Co vaše? A, vy už máte dopito. Nevadí. Rád bych vám teď položil několik otázek. Doufám, že mě na ně odpovíte. Když už jste nám tady vyžáhla kafíčko. Jo. Víte, chtěl jsem se zeptat, to mě zajímá. Jaký to je, nebo respektive jaký to bylo, když jste se vrátila po té dlouhé pauze do toho našeho slavného českého showbiznisu? Jak jste to vnímala? No, abych vám řekla pravdu, tak já jsem vlastně 4 roky pouze intenzivně hledala tu nejsprávnější stáj, kde bych se zaparkovala. A našla jste něco hodně? Nemůžu říct, že bych byla někde zaparkovaná. Aha, ale teďka pokud čtu správně noviny, jste obnovili činnost těch vašich někdejších... Ano, teď posledních půl roku jsme se skutečně věnovali intenzivně projektu Golden Kids Comeback. Golden Kids Comeback. Paní Kubišová, víte, já jsem přece jenom člověk, který měl ve škole jiný povinný jazyk než anglický. A no já taky. Vy taky, no, jo. Ale nicméně je nás tady teda tím pádem víc. Jak to vůbec překládáte? To by mě zajímalo. Golden Kids, jaký je překlad do češtiny? No tak v roce 68 se to dalo přeložit 2 způsoby. Ano. Zlaté děti či zlatá kůzlata. Ano. A dneska byste se klonila k jakému? Dneska bych se klonila k tomu zlaté děti. Zlaté, starší. Starší zlaté děti. No. Comeback. Ano. V roce 68 stačilo Golden Kids. No tak o 3 roky už byste se později pak jmenovali určitě Zlatou Jorybiata. Nebo... tak něco. Dneska jste zase Golden Kids. My samozřejmě víme, i televizní diváci, i my, co tady sedíme, že zpívání není zdaleka jediná vaše aktivita. Například víme, že systematicky z televizní obrazovky nabízíte divákům psy. Promiňte mi to přirovnání, vy mě to určitě prominete, ale když tak jako vzpomínám, poslední známá osobnost před váma, která lidem nabízela psy, byl Švejk, víte? Jenomže on samozřejmě nabízel psy kradený, jo? Což vy, aspoň no. Doufám teda. Já vám řeknu, že se krade strašně. Furt se kradou psy. A v této oblasti ještě víc. Takže vy nabízíte kolega i kradený psy? Jistě. Ano. Pes se ukradne a potom se nepodaří ho vyměnit za slibovanou odměnu, nebo i ten člověk, co je okradený, o toho psa nevypíše. Ano. A tím pádem se pes ocitne bez domova v útulku. Aha. A my potom jim hledáme nové domovy. Hodného majitele, ano. Ale vy nabízíte nejen psy, jestli nejenom psy, samozřejmě. My jsme tam už měli taky ptáčky, my jsme tam měli kočičky. A teď, ale opravdu to myslím vážně. Ano. Zrovna bychom potřebovali najít nový domov pro prasátko Vašíka. 4měsíční takovéhle prasátko. Ano. Bylo velice nemocné, v chlívku dostal zápal plic, tak si ho jedna velmi dobrá soucitná paní vzala do paneláku, denně ho koupe, pudruje. Ano. Prasátko doslova voní, ale teď už začalo moc rejt v tom paneláku. Aha. A tak bychom potřebovali pro něj vhodný domov, ale pouze s tou podmínkou, že prasátko nesnědí, aha, že ho nezabíjí. Že neskončí ne. Na pekáči, ano, ale dál ve vaně, že ano, bude koupáno, ano, a tak dále. No tak jako na mě nekoukejte, my máme malej byt, víte? A máme doma svinčík i bez toho, ale můžeme využít této příležitosti, pokud je tady nebo u televizní obrazovky těch zájemce, který má zájem o prasátko, které slyší na jméno Vašek, jste říkala? Ano. Ano, tak ať se potom klidně přihlásí u paní Kubišové. Paní Kubišová všechny formality zařídí. Ano. No, řekl bych to takhle. Vzala jste si, myslím, velké sousto, pokud tímto způsobem chcete hledat v lidech dobro. Ale vy nejspíš věříte té iluzi, ano, o které se mimochodem zpívá i v následující písničce, kterou si teď poslechneme, ano, že, a teď mi pomozte, že někde musí být ráj. Marta Kubišová. Jako jádra v jablkách je v hloubce zámlka, tak si krásy. Když tak splátem za rámem, já zprávy neznáme, čtu z nich. Je to má pouť za duhou, já její zásluhou jinak vnímám. Když
když mou hyslinkami mojí hlavu omámí, jak líh. Někde musí být ráj lidí, zvířat a snů. Někde daleko za duhou krásnou blídnou malovanou. Někde musí být ráj lidí, zvířat a snů. Stěží malíř byl hál, než ráj namaloval, prošel jeho branou. Za bránou duhovou, tam ptáci neklovou, jsme v ráji. Celník Ruso v paletě má tygry zakleté i sen. V hlavě kryté baretem, co zbývá s dítěte štětcem hájí. Naivní jak umění, malíř sní, že promění noc v den. Někde musí být ráj lidí, zvířat a snů. Někde daleko za duhou krásnou blídnou malovanou. Někde musí být ráj lidí, zvířat a snů. Stěží malíř byl hál, než ráj namaloval, prošel je. Tak děvčata, jak? Je to všecko? Skoro všecko. Skoro všecko? Dobrý den, prosím vás, vemete mě ještě, já si to jenom vyplním, to bude hned. Jo, dobře. Děkuju. No, takže v tom případě nám k uzavření třetí vlny kuponové privatizace chybí jeden jediný dych. Dych už do! No. Dobrý den. Prosím vás. Jsem tu dobře kvůli tomu přidělování továren. Ano, jste tady. Jste tady dobře. Já jsem si jenom odskočila, víte, já doma dělám guláš. Ano. Takže jakou tu fabriku byste mi jako mohli nabídnout? No počkejte, jak nabídnout? No. Tak jestli máte správně vyplněnou tu knížku, jo, tak my vám teďka jenom odebereme kupóny. No, to je všecko. Odeberete, jo? No. A co mi jako za ně dáte? No zatím nic. Vy musíte čekat potom, až jak jste dopadla, víte? My vás vyrozumíme. To tak záleží na spoustě věcí, třeba podle alokace. Alokace. Víte, to je míra uspokojení poptávky a nabídky. Je takhle, no jo. Jo, takhle ono to je. No ale moment, to... Já jsem dala 1000 korun a teď prý jako mám čekat na nějaký uspokojení. A od koho asi? Počkejte, paní. Co? Teda, že se do toho pletu, víte. No. Ale vy to špatně chápete. Asi jo. No to už jste tu fabriku měla mít vybranou vy nějakou, víte. A napsat to do knížky. A buď to se stanete akcionářkou, nebo ne. Ale musíte to napřed vyplnit, a to už musíte vědět vy, Ičo. Helejte,
jsem obyčejná, ale slušná ženská. Já jsem si myslela, že mi tady poradíte. Čo vy taky tady jste, že? No. Ne? Nejsme tady kvůli tomu až tak docela, víte, ale... No. Že jste to teda vy. No, já jsem... Náš poslední dyk. No právě, já jsem... Tak vám řeknu zcela na rovinu, víte, moc už tam toho nezbývá. Ne. Přece jenom ty nejlepší podniky už jsou hold rozebraný. Rozebraný, jo? No. No. A kdo si asi tak rozebral? Ta si ty nahoře, co? No. Teda, že do toho zase vstupuju. Ale klidně už mluv, ty už si řekl všechno. Jsi chytrý, tak mluv. Podívejte se, vy jste patrně, paní, s prominutím, vy jste patrně nepochopila celý princip kuponové privatizace, víte? Vy musíte jako individuální držitelka akcí, že ano, sledovat ceny akcí, jejich nominální hodnotu, že ano, pohyb kurzu třeba na tokijské burze. No, vstup zahraničního kapitálu a tak dále a tak dále. Hejte se, je to jedno, jo, ale je to o nic nejde. No, není to jedno. A počkejte, tak hejte se, vy si třeba, no počkejte, no, je to jedno, vy si třeba vyberete, třeba si vyberete šrouba Kavárny v Ústí nad Labem. Dobrý zrovna v Ústí. Helejte, já nevím, ale ono to tam divně smrdí. Rozumíte, já když kupuju fabriku, tak chci, aby to bylo taky na nějakém hezkém místě, že jo? Rozumíte? Abych třeba, když já tam pojedu, jo, do té fabriky a budu chtít třeba, to já říkám jenom třeba, jo, budu chtít eventuálně vyhodit nějaký zaměstnance, propustit, jo. Jo, protože pánové, v mý fabrice se teda nikdo flákat nebude, to ať s tím nepočítají, víte? No já to znám, hlejte, oni mají ručičky takhle, jo, ale hned zase takhle, to ne, rozumíte, já teda, podívejte se, protože já tam třeba pojedu, jo, do té fabriky na nějaký den, protože jeden den vyhodíte, jo, třeba polovičku fabriky, že jo, no jo, ale 3 dny to pak musíte vysvětlovat těm chlápkům z ROH. Jo. Říká se tripartita. Cože? Říká se tripartita. Tripartita. No ale divně to tam smrdí. Tam já ty peníze nedám. Ne, paní, vy si zjevně pletete pojmy. Podívejte se, za těch vašich 1000 korun vám přeci nemůže patřit celá fabrika. Ne. Ne. A jak to, že ne? Nebo že bych tomu Klausovi blbě rozuměla? Nebo on to taky blbě vysvětlil? Ale to není možný. On je tam napsaný na ty knížce, já to viděla. Je tam podepsaný, no to tak, je pravda. Je tam podepsaný. Paní, s dovolením, no. Jestli teda ty šroubárny nechcete, tak já bych se tak tam to napsal. Ne. Hele, šroubárny jsou moje, ty mi tam hned napiš. Chcete napsat šroubárny teda? No jistě. Hrgo, tady se, než se člověk rozhlídne, tak by přišel vo fabriku. Ono už je to zase jako v tom 48, že jo? Hele, ale tobě, jestli se v tom Ústí líbí, no tak tam jeď. Porozhlídni se tam, třeba vedle té šroubárny může být matičkárna. Tak to kup a můžeme spolu kšeftovat. Rozumíš? Šroubečky, matičky, rozumíš? A jeden. Vy jste to asi nepochopila. Víte, ten pán, jak říkal ty šroubárny, víte, to byl prostě jenom takový příklad. Samozřejmě. Těch podniků je samozřejmě víc. Ty svoje investiční body můžete uplatnit třeba i v několika podnicích najednou. Ježišmarja, několik, ale v kerej? Bože můj, já jsem z toho úplně hotová. Ježišmarja, jak jsem v tom má chudák sama ženská vyznat, rozumíte, jak to má rozumět. Pánové, já vám něco řeknu. Já jsem celý život těma rukama dělala v ČKD. A víte proč? Ač já jsem původem z buržoázních poměrů. A tak snad každý pochopí, že bych se taky zase ráda do těch buržoázních poměrů vrátila. Ano, ano. Rozumím, tak. Ale to čeká, to je nápad. Cože? Tam já se vyznám. Podívej se, jestli je volný mání, ještě jestli je to volný. V kuponové ČKD, to můžu se podívat a rovno vám to můžu říct. Ne, tady to vidím. Kolben s Daňkem jsou v převisu. Jo, no. Chudáci. No, ale tak oni už musí být dost starý, že jo? Tam už se s tím převisem trošku počítá.
Hele, kusy, pojďte se. Co? Já mám nápad. Helejte, co kdyby jsme se o ty zbývající podniky šábli? Co? Rovným dílem. Co? Hele, no. Hele, se na to napijem. Jo, já to tady mám s sebou. Dobrý. Já jsem Jižina. No, já. Já jsem na odchodu. Ne. Ty zůstaneš tady. Na, zašpontuj se. Ty zůstaneš tady. Teď už tam lítáme všichni. Rozumíš? Ty se koukni, co tam ještě je. Cože? Já jsem... nějaký podníček. Co zbývá tady? No, co zbývá? Počkejte, ale já vám přeci nemůžu poskytovat nějaký informace. Víte vůbec, jakou cenu má dneska taková informace? No, o to ví dneska každý. 8 milionů a nějaký drobný. Tak to vykolo. Dobře, tak když chcete, já se vám podívám, ale jak říkám... Pojď sem. Moc toho nebude, tak už to vidím. Hlejte se, tak ještě jsou tady jedny energetický závody. Energetický, no co? Svítit se bude furt, to je výborný. 3 pivovary. Chlastat taky. Pak jsou tady 2 teplárny. Hergo, těch je nějak čím dál víc, jo. Ale já to beru všechno. Berete to všechno. Tak to leží a běží stavkům prác. Hra, pani, jestli hypoteticky, připustím tu myšlenku, že bychom my dva byli akcionáři stejného podniku s předpokládaným růstem prosperity a vstupem na zahraniční trhy, tak pak se nutně musím ptát po vaší odborné způsobilosti. To je pravda. Víte, to mě taky teďka napadlo, protože kdybyste byla třeba majitelkou většiny akcí nějakého podniku, tak byste mohla být zvolená do čela správní rady. Jo. No, a tak si představte, že tohle to tady ty lidi, že to je taková jako valná hromada. Jo. A vy jim teďka máte vysvětlit strategii toho vašeho podniku. No tak si to zkuste, ať to vidíme. To je valná hromada, jo. Ahoj, hromado. Vy musíte nahlas, to je projev, jako to má být projev, víte, k valné hromadě. Ahoj, hromado. Hele, asi takhle. Prachy chceme všichni. Dělat nikdo, to je mi jasný. Ale musíme z toho nějak uplácat ten kapitalismus. Já vás musím zarazit, vidím, že vaše odborná způsobilost je nedostačující. Správní rada by vám určitě vyslovila. Já jsem ještě neskončila. Pardon. Tak... Helejte, asi takhle. Jestli bude v pořádku alokace a zvýší se nám poptávka zahraničního kapitálu, dáme do nabídky ty šroubárny, zvýší se nám prosperita a my s tím půjdeme rovnou na zahraniční tržnice. Z té tripartity uděláme 4 partitu, aby se jich mezi sebou mohlo hádat víc. A tím pádem nám ovšem okamžitě vzroste nominální hodnota našich akcí, což vyvolá na tokijských burze takový čurvec, jakej tam ještě do dneška ty prckové nezažili. Ty čuměj, co? Tak, ahoj, Romado. Jiřina Bohdalová. Díky. Vidíte, tak nám to zase uteklo jako voda. A teďka nemyslím jenom tento večer, ale i celý kalendářní rok. A taky myslím vhodná chvíle, abychom vám taky mohli něco popřát. A vy nám taky. Máte hovor, volej z vrátnice. Cože, z vrátnice volej? Ano, pardon jenom. Haló? Ano. Ne, sem do studia někoho nepouštějte. Ne, tak snad tam je ta ochranka placená, ne? Tak ať to tam nějak udržej. Ano, ne, ano, pardon, děkuji. Děkuji, pardon, to nic. Takže,
co vám popřát? Nejprve bychom chtěli popřát našim dnešním milým sponzorům, tedy ještě jednou řeknu firmě Progress Service a firmě Romo Fulnek. Těm přejeme do příštího roku prosperitu. Navzdory silné konkurenci. Vám všem přejeme trvale veselou mysl. Navzdory neveselým událostem leckdy. A zachování zdravého rozumu. Navzdory americkým televizním seriálům. Ne, vy jste to špatně pochopili. Vy jste to špatně pochopili. My proti vám nic nemáme. Jak domluvím? Ale my jsme tě zemlili. To byla jenom taková legrace. To byla taková... To byla legrace. Nezlobte se, nezlobte se. My jsme to myšeli. My jsme to nemyslili špatně. My jsme to špatně nemysleli.